No, já se půjdu podívat asi tady na to dolní stíčko. Tam. Tam je to... Tam je to zrobinky větší. Kvám nebudu vás záběr. Tam pojď dolů, tak mi stopí a tam pojď dolů. Nebo ty se pak pojď nahoru nebo ne? Jo, možná že jo. Já to jdu projít, dokud tady nelítají ty. To bylo? To je trojnulka. To je, to jsou debilové. To mají nějaký ušáky. Ty jsou úplně mimo, vole. Thank you.
Si tam stoupni do toho výjezdu, protože oni, ono to překvapuje. Tady dole, ne? No, tady je to zatáčka, tady pod tím. Ona je taková dlouhá. To. Ona je dlouhá a oni vždycky najedou a jak zjistí, že to utahuje, tak někdo tomu náloží, někdo to a to první Subaru, to ještě má takhle celý bokem, je stočený kola do prvního rejdu a jo takhle bokem. Co nahrává tohle ještě? Něco?
No, už ji nechám jet. To zbytečně neplejpej, ne? A tam je 2,5 hodiny záznamu, to je v pohodě. Ale když dáme nahoru, tam je to bezpečnější, tady nebudu.